Zřícenina hradu Pravda se nachází na zalesněném ostrohu nad obcí Pnětluky v lesnaté části přírodního parku Džbán a je chráněna jako kulturní památka České republiky. O počátcích hradu není prakticky nic známo, nejasný zůstává i původ jména, které se po celý středověk nikde nevyskytuje. První písemná zmínka o hradu pochází až z roku 1523, kdy Jan z Kolovrat prodal Pravdu Těpoltovi z Lobkovic. Hrad a panství zdědili jeho synové. Jeho vnuk Litvin z Lobkovic již hrad jako sídlo nevyužíval a nechal jej jeho osudu. Definitivní zpustošení hradu přinesla doba 30leté války, kdy byl zřejmě vypálen švédskými vojáky. V roku 1681 připadl pustý hrad do divického panství, z nímž roku 1802 přešel do majetku Schwarzenbergu. V druhé polovině 19. století se stal hrad Pravda poutním místem, kde se konaly tábory lidu. Nejznámější je z 12. července 1868, kterého se zúčastnilo několik tisíc lidí. V poslední době se stav hradu značně zhoršil. V dnešní době se stal hrad cílem turistů a trampů, kteří na nádvoří táboří. Před hradem je nově postavený oltán, kde je příjemné posezení.